Dále v druhé lekci si něco povíme o instalaci NetBeans. Takže jak nainstalovat NetBeans? Takže musíte tady na tuto stránku, tak si do Google napište, dejme tomu netbeans.org.cs, abyste to měli v češtině a mohli si tady o tom něco přečíst. Takže co toto NetBeans je? Je to vývojové prostředí, open source vývojové prostředí pro jazyk Java. Existují i vývojová prostředí, která nejsou specializovaná, NetBeans taky do značné míry není, ale je primárně určeno pro Java. Ale můžete tam dělat i v jiných jazycích, stejně jako například tady Eclipse. Ale často jsou ta vývojová prostředí, což jsou tady tyto, dělána jenom pro jeden konkrétní programovací jazyk primárně. A je tam podpora sekundárně těch nějakých jiných programovacích jazyků. Ale primárně je NetBeans tedy pro Java. Co je toto vývojové prostředí? Zkrátka IDE z anglického tady tohoto. Je software usnadňující práci programátorů, většinou je zaměřený na jeden konkrétní programovací jazyk. Takže, tady máte třeba Anyuta, to je pro C-čko, takže se podíváme, jak to vypadá. Vypadá to takto, tady máte nějaké třídy a všechno tady máte pěkně seřazeno a tak dále. Stejně tak NetBeans, to vypadá zase takhle. Tady zase máte tohleto. Ty balíčky a všechny tady ty věci, tady máte ten zdrojový kód. Eclipse to je pro Java, NetBeans taky pro Java, tady to bude tedy pro C-čko. Tady jsem ještě třeba ukázal vývojové prostředí jako Android Studio, to je pro vývoj mobilních aplikací, oni se mohou dělat i v Eclipse, ale dneska už se často dělají v Android Studio, ale tak ukážem si, jak se tedy stáhnout to NetBeans. Takže NetBeans, poslední verze NetBeans jde ke stažení. Tady se podíváme, jsou různé jako možnosti. My si vezmeme tady to všechno, all. Je to sice větší než třeba tady toto, ale budeme tam mít všechno. Bude tam mít C-čko, Java card. Tady vidíte, že byste to neměli, takže dáme download. Snad se nám to začne stahovat. Takže začíná se to stahovat, zbývá 6 minut. Tím vývojovým prostředím už jsem řekl dost, takže software, který usnadňuje práci programátorů, obsahuje editor zdrojového kódu, kompilátor, debugger, některé obsahy systém pro rychlý vývoj zvaný RAD, který slouží pro vizuální návrh grafického uživatelského rozhraní, takže vidíte třeba i to Android Studio, tak tam si můžete jako vzít třeba jako tady vezmete knoflík a nemusíte to psát v kódu, ale jenom prostě přetáhnete myší. To je zajímavé. Tak, a to je asi k tomuto, můžete si to pročíst, ale v tomhle tutoriálu to nebudem. Zatím se nám to tedy stahuje, takže dáme pauzu. Takže NetBeans se nám stáhlo, takže zobra vizit ve složce. Klikneme si na to. Dáme ano. A instalace začíná. Musíme mít tedy nainstalováno to JDK, jak jsme si ukázali v první lekci. Pokud bychom neměli nainstalováno to JDK, tak by nám se to NetBeans nerozjelo. Takže tak. Takže tady si přečtám, že se nám bude instalovat všechno tady to, takže dáme. Je to docela velký, takže to budu muset určitě pauznout, takže next. Akceptujeme licenci, můžete si ji třeba pročíst. Tady zase next, next, ano, budeme se dívat na updaty, takže install a je to tady, takže zatím, takže NetBeans se nám nainstalovalo, teďka tady máte, jestli chcete přispět NetBeans projektu tím, že budete poskytovat anonymní data, tak já to asi odkliknu, že ne, ale možná byste mohli dát, že i ano, to je na vás. Takže finish a teďka vám tady máte ikonku, po případě pokud by tam nebyla, jakože ona tam bude, ale kdyby ne, tak napíšete NetBeans a najdete si to. Takže si ho rozjedeme. To vývojové prostředí.
O vývoji prostředí už jsem něco říkal. To je dobré. Tak jo, to už to tady máme. A v dalším tutoriále, který už jsem mimochodem udělal dopředu, tak tam bude ahoj světe, proč Java, takže tady uděláte file, nový projekt, tady si vyberete to Java aplikaci, ale tak v dalším tutoriálu, takže NetBeans už máte, takže díky za zhlédnutí a těším se tedy příště.